Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 6. dílu ze Skyrimu Special Edition a zároveň Anniversary Edition. To Special Edition mi tam skočilo, protože už jsem na to prostě byl tenkrát zvyklý a zase mi to vrátilo prostě, no tak prostě je to Anniversary Edition, já vím, ale hele, jdem se vypořádat s těma s najatýma pobudama, takže si takhle nemůžu čekat, protože jsou nepřátelé na blízku. Dobře, co je tady za nepřítele? Žádný nevidím. Tady totiž bejvají vlci a jiný potvory. A už můžu čekat, dobrá. Takže dáme nova. Celý den. A už jsou tady. Už jsou tady najatí pobudové. Tamhle máme. Takže zvýšíme si tohle a kluci, bojujte mezi sebou. Iluze se zvyšují a oni budou útočit jeden na druhýho. Výborně. Tyhle ty třicápkové se spavnou pokaždý, když někoho okradete. Jakmile je vyřešíte, tak máte po starostech. Já na ně házím zuřivost vždycky na jednoho a oni se poperou navzájem. A toho posledního pak dorazíme. A zároveň si můžu zvyšovat jakoby i když dám to proměny, tak dubovou kůži a tak. Tak, berte se navzájem, je to sranda. Je zajímavý, že oni mají i to brnění nový. Takže když je obereme, kolik mám místa? Moc ne, to nevadí. Tady hned něco prodáme. Tak, hele, furt se to na někoho chytá, to je dobrý. Panáčkové, jen si tam pohrajte. Jeden zdrhá, jeden je už mrtvej. Za chvilku bude mrtvej i ten druhej. Ne, on spadl do vody. To je smutný, jo, on žije. Tak se snáš trošku. Tamhle potom dál vzadu na tomhle levelu už by tam mohly být ty šelmy. Tam už by mohly být šelmy velký, jako třeba šablozový kočky. Do hrobu s tebou? Kde jste, kuci? Proč na mě? Kde máš ty ostatní? Where are you? Pane pobuda. Máte tu práci, co se tady staráte o mě? Kde je ten třetí? Je tady někde ještě. Já se neschovávám, za to ty jo, ty seš tamhle. Aha, ty seš tamhle. Na. Bojuj! Najdi si soupeře sobě rovnýho a bojuj. Zabij ho! Sejmi ho! Výborně, jeden dole. Ty seš další, ne, ty seš vedle. Za mnou nevylezete, že jo, tady. Nemám manu. To se vyřeší. Ty nedržkuj, tam máš soupeře, bojuj. Tady máš někde soupeře. Kam jdeš? Než jdeš zmastit toho soba. Ježiši, kam jste zdrhli? No tak. No tak já to s tebou vyřeším, Ručo. Kde seš? Občas ty pobudové najatý dělají problém.
Protože když je spavnete ve městě, nebo když se spavnou ve městě, tak můžou zabít, můžou se toho připlíst civilisti, no. Tak, nemáš toho kámoše srabáckýho, tamhle, hele. No srabáckýho, já mám co mluvit, ale já mám takovouhle, já to takhle vymyslel. Pojďte k sobě, sakra. Ojoj. Mně se zvýšily iluze. Ale to by asi padnou. Tak je musíme vyřešit jednoho po druhém, protože oni se roztahali. Tady už je to, už jsou v sobě zase. Plešoun vede. Plešoun potřebuje trošku. No tak, to si děláte srandu. Moment. Teď už jste byli tak hezky u sebe. Víš co? Zmiz mi z očí. Na kolena! To je jeden. Respektuje, to je druhej. A to bude třetí. Přestaň zdrhat jako baba. Já ti dám už dost. Tak schválně, kdo vás poslal? Typuju, že stráž z Bílého průsmyku. Máš u sebe text? Nemáš u sebe nic. Dobře, tak tě slíknem. Kde je ten třetí? Tady. Pankáč, pančíro. Smlouva. Smlouva. Tímto schvaluji dané množství, očekávám, že se postaráš o můj požadavek a dáš tomu zloději jménem Karlixandra Wolfová lekci. Jí nemusí zemřít, ale jestli to budeš považovat za nutné, nic proti tomu namítat nebudu. Stráž Bílého průsmyku. Tak frajere, tak prostě si nepochodil, no. Nemám nějaký lektvar, který mi zvýší nosnost. Asi ne. Dobře, takže taková finta, když si vezmete luk, natáhnete, tak jdete o trošičku rychlejš. Bohužel nemám koně, toho bych si mohl zařídit, protože bych si ho přivolal, nastoupil na něj a už bych tam byl. Kdybych měl kozu, tak si taky zavolám kozu a ty moje železná plátová. Dobrý. Hele, jdeme do města, to je kousek a já tam něco prodám. Jak jsme hodně přetížený. Hodně. Hodně. Ono, když bychom to kapsářství trošku poposunuli, tak si zvýšíme kapsy. Protože tam je perk na kapsy. Dobrý, takže já to tady trošku. Já to chci prostě prodat. Takže tamhle to prostě a jednoduše se tam dostaneme. Trošku to bude trvat, ale. Prostě takhle to tam dojdem. Tak, teď můžeme krást až do Aleluja, protože se nám už nic nepostaví do cesty, co se týče jakoby těchto těch nájemných žoldáků. Takže dobrý. Všechno se to prodá a já si potom zvýším. Když se podíváme na ten reminder. Jasně, nemám nic koupeného, takže si koupíme zase nějakou lukařinu. Moreta pinile. Skoč dolů. Tak, už jenom přejdeme. Už jenom přejít tady. To město a jsme tam. No a pak asi začneme Grand Theft stráže. Začneme zase okrádat trošičku. Zdar dětská. Prd, trefím slepici a půjdou po mně. Takže to nebudem dělat.
Můžeme do Mortalu, protože půjdu do Mirwatche stejně, půjdu domů, tam si vyhodím všechny ingredience a věci na kovařinu a tak. A pak můžeme teda rovnou okrást stráže, než se pustíme do něčeho dalšího. Hele, nazdar, sorry, že na tebe mířím, ale mám toho strašně moc. Ne, ty potřebuješ něco koupit, víš? Lovecký luk, 17. Ne, já mám víc. Tuhle tu sekeru. Ne, tohle ti dám. Velký meč si vem, orkskej si nechám. Orkskej palcát, 13. A palice má 11. Tak Helena, orkskej palcát si beru já. Na. Tak, hele, já budem bohatý. A ty nemáš nic. Výborně. Good day. Orkský palcát je... Ne, kvěčko, jednička. A zároveň to dáme do skupiny 1. A skupinu 1 změníme ikonu. Výborně. Máme pěkný to palcátisko. Tady máme ještě mečando. Dobrý, už se to všechno dělá tak, jak má. Hej, ty, potřebujeme s tebou mluvit. Jo, dobrý, potřebuji, aby si šel se mnou. Tak, kam si zahodil to dřevo? Lukostřelba, pojď. Dobře, to ještě nebude, potřebuji s tebou... peníze mi vrať. A dej mi lukostřelbu. Výborně, 50 a... Já si myslím, že to potřebuji vyměnit pár věcí. Výborně, můžeme dát level up. Lukostřelba 50. Na to potřebujeme 60. Talent zatím necháme bejt. Lehká zbroj, taky bych tam pak něco mohl nacpat, ale to kapsářství, nám se určitě bude hodit kapsy navíc. A 50, pokud je režim přetížení zapnutý. Jo, přežití. No, to je v pohodě, nám to zvítí o 100. Ale na to potřebujeme kolik kapsařiny? 40, 30, 50. Dobrý. Je na čase, jo, on už nás víc nenaučí, takže nic nemá, takže je na čase se vydat. Tak a když ho, je na čase se vydat každý vlastní cestou. Výborně, a už mě nic nenaučí. A my bychom měli mít volnou... Všechno bychom měli mít to připravený. Výborně. Takže máme lukostřelbu na 50. To je fajn. A jdem si pro šípy. Jdem si trošku vylepšit to kapsářství. A zároveň bychom mohli vylepšit i řečnictví. A respektive... Šíp a dej mi... Sorry. Tak mi dej šíp, no. Nedělej si ze mě srandu, teď to šlo ukrást úplně lehce. Já vím, už jsem slyšel o Dawnguardu, jo, v pohodě. Já jim nakopu zadek, víš, já budu upír, ale strašný upír. Nečum na mě, koukáš na mě? Čumíš na mě? To je zmetek. To není možný tohle. Nazdar. 37. Tam jde další. Nazdar, beru jenom šípy. Jinak se to...
Já nečumím na nic. Spícího obra. Na co bych tady potřeboval klíč od tebe, čověče? Spícího obra je furt otevřeno, čověče. Furt, ale úplně furt. Sud, nic. Proč tam koukám, když tam nic není? Já, je tady pán. Čau. Mám tvoje šípy. Dobře, takže jdeme do Minerwatch. I've been looking for you. Got something I'm supposed to deliver. Your hands only. Let's see here. Looks like that's it. Got to go. Výborně, co jsi mi to zase nedal. Pozvánka na večeři, tam z toho taky snad padne dům. Karlixandra Wolfa, a tímto tě srdečně zveme na večeři a pití do sídla k chladné krve. Jako vzácný host můžeš přijít dříve a seznámit se s ostatními účastníky. Až budeš ti začít hodovat, požádej číšníka o jídelní lístek a on tě pustí do hodovní síně. Budou se podávat i nejlepší a nejchutnější pokrmy. O předkrmy nebude nouze. Jakmile budou všichni připraveni a usazeni, čeká na všechny přítomné kompletní chod. Přijď na večeři, zůstaň na skleničku, buď tou večeří. Dej si kadžita, nebo trošku ještěrky. Kam jdeš, vole, tohle je můj dům. Táhni si na druhou stranu. To tady očumuje. Dobře, hele. Tady jsme získali nějaký díky. Takže ocelovou dýku klidně a zbytek, jo, tohle to ještě odenchantovat. Tohle dovnitř. Tady z toho asi nic. Tady nacpeme všechny ingredience. A bude toho potom dost. Když budeme potřebovat prachy, tak není problém. Protože si vezmeme horničku modrou. Tý mám jenom 56, jo. Modrý... motýlí křídlo. No já potřebuju... křídlo modrýho motýla. Tak ty mám jenom dvě. To není moc. A levandule. 40. No, tak bych měl zapracovat trošku na... lektvarech, ale to se ještě uděláme pak cestu. Tak, tohle tam dej. Rubín, stalrim, kožešina. Tady dáme ještě tyhle ty kameny. Výborně. Kolik máme? 144 vážíme, jo. Máme hromadu blbostí u sebe. Ty lektvary asi rozprodám. Co s nima? Brambora. Máme tady ještě hromadu žrádla. Jestli uklidíme tady žrádlo. Čutám. Dobrý. 131, furt jsme tlustý, ale to je v pohodě. Knížky, zkusíme co všechno, můžeme vyndat ty knížky, knížky dáme. Nemáme postel, stolek nic, ale lišejník, skříň, torna. Tady do toho nic nejde, tady do truhlice asi nic dávat nebudeme. Tak tady do skřínky, vedle postele, budeme spát. Knížky! To půjdou. Oni nejdou skoro žádný. Dobře. Víte, co by bylo fajn? Zajít si koupit tu kozu. Jenže ta koza je někde až tady. Takže. Zúčastnit se slavnostní hostiny. To není potřeba, je teď kon. Já jsem říkal, že půjdu do Mortálu a trošku tam pokradu. Nepokradeš, Kelišová, ale jo, tam jo. Já od tebe nic nechci, už jsi mi dal, co jsi mi chtěl dát, takže jako nazdar. Pohodě,
Neřeš to. Je to v pohodě. Nemám problém. Tak, kde jsou kasárna? Vůbec. Já jsem Steve. A ty seš... No jo, vo. Nic, že si to loadnu. Já chtěl tu kudlu, ale mi ji nedal. Já ty kudly stejně můžu prodávat až potom. Až potom u zlodějů. Já si vezmu jenom ty šípy, kuci, jo? Budu hodnej na vás. Krásně to zvyšujeme, to kapsářství. A modrý kytky ty beru. A tohle je na neviditelnost. Pane, bacha, je tady nějaký zloděj šípů. Jo, jasně. Sorry. Nic, chybí ti šípy, prej. Přece nebudu kupovat nebo kraftit šípy, ne? Já pak budu kraftit díky a až vykraftíme dost dík, tak si je schováme a oenchantujeme a pak prodáme a to budou kšefty. A potom, byste na mé nevěřili, je dobrý kraftit... dík. Je dobrý kraftit luky trpasličí a vylepšovat je. Protože potom se krásně dostanete až na tu stovečku. Já se tady sbírám kytky, ale to vůbec nevadí, protože hornička modrá se hodí ke hodně věcem. A ještě jsme mohli udělat jeden úkol v bílém průsmyku, který jsem přeskočil. Dobrý, tak tady ještě projdeme. Já jsem tam zapomněl totiž na tu síň mrtvých. A jejich... Zelený jabko si nechte. Jejich problém, páč tam jsou kostlivci. A jsou tam pak další věcí. No vám připadá, že jakoby moc nemám systém, jo, v tom hraní. A máte možná trochu pravdu, ale cílem je dostat všechno na stovku, takže ingredience budem potřebovat. Kurňa, já jsem myslel, že tady je víc strážných. Děláte si ze mě srandu. Kde jsou kasárna? Kde chrápete? To je domek. Kde mají kasárna? To je dům zase něčí, tohle je hospoda. No, kurňa, oni musí být tady vevnitř, jinak to není možný. Nebo tady máte kasárna? Co jsou kasárna u vás, chlapi? Ha? Strážnice, no to je ono, co já potřebuju. K vám nuť... Ježiš. Kurňa, chlapi, vy nespíte? Čau, pane. Pane legáte, pš. Já nic, to oni. Rubín. Jo, to je blbý nápad. Jo, ale jako stálo by to za to. Tak ty prašule. Cože? Našel jsem tvou ruku v kapse. No, našel, no. A co jako? A už nemáš ani díku. Co mi uděláš, co? Frajere. Já jsem si nic nenaučil teď, žádný skilly, takže... A něco, co bych pak mohl zpátky dostat... To bych chtělo nějaký lektvary totiž, aby jsme mohli... Je, bažantí prsíčka. Co je tady dole? Žalář. Máte někoho v mortalském žaláři? Mají další šípy. No, to je průser, víc.
zjistit. Pardon za ty peprný slova občas, ale... Ne, tu dýku si nech, dobře. Nech si tu dýku, nechci. To bych pak stejně mohl prodávat jenom u zlodějů a... Už máme, člověče, skoro 400 šípů, to chvilku vystačí. Řešíte většinou krádeže, tak to se vám moc nedaří. Dobrý. Caj, kápu. Vrátíme se do bílého průsmyku a uděláme ještě tu síň mrtvejch, já přemýšlím. To není moje ruka, že jo? U tebe už jsem byl. Fajn. Kam pak půjdem? Do toho bílého průsmyku, já přemýšlím, co se naučit. Co? Do čeho zainvestovat a hlavně kdo je obchodník? Uděláme ten bílej průsmyk a pak si půjdeme zařídit asi. I když to bychom měli dělat postupně, já skáču furt z místa na místo. Protože ve větrném žlebu právě krásně můžeme se učit to. Ve větrném žlebu se můžeme hezky naučit to vykrádání kapes. Kurňa, kde sedíš tady? Tell me, do you believe in mighty RK, god of life and death? Samozřejmě. I'm glad to know that because I need your help. You see, I've lost something precious. Co? My amulet of RK. It's the source of my divine powers and also a sacred badge of office. I misplaced it in the catacombs. I'd look for it, but I have been hearing noises down there. I fear the dead have become restless. Without that amulet, I'm powerless to confront them. Would you be willing to search for it? No problem. I'll just wait here and make sure nothing foul escapes the catacombs. Neboj, nic neuteče. A my je zmlátíme asi palicí. Tak pojď, já se budu krejt. Jenom. Dobře, ještě dojele jeden. Máme dost síly. Aby jsme ho sejmuli. I na jeden shot. Jo. Jsme na tom dobře. Relativně. Amulet, děkuji mnohokrát. Co ty bereziny kameny, budem to dělat nebo ne? A tak jo. Když už, tak už. Prašule. Tohle teď nepotřebujeme, tyhle knížky. To si později. Až budeme potřebovat, tak si je vezmem. Až budeme potřebovat třeba posledních 5 nebo 10 levelů. Tady to máš. Please, take this gold for your troubles. 15, no, to je. Vždycky hezký ti pomoct. A těch 15. 15 septimů. OK, tak si tady rovnou vezmeme úkol na tenhle ten strom. It's a shame, isn't it? Prozrať mi něco bližšího o tomhle stromě. This is the Gildergreen. It was planted as a seedling in the early years of Whiterun. Disciples of Kinnereth could sense something holy in it and traveled far to hear the winds of the goddess in its branches. They built the temple. Of course, not as many pilgrims these days.
Co na tom stromě tak zvláštního? To the east of here is a hidden grove where the Eldergleam resides. It's the oldest living thing in Skyrim. Maybe all of Tamriel. Our tree here in the city was grown from a cutting of that tree. You can still feel the glory of the mother tree through it. Even its name is an echo. Dá se ten strom nějak oživit? I've thought about that. Trees like this never really die. They only slumber. I think if we had some of the sap from the parent tree, we could wake up its child. But even if you could get to the Eldergleam, you couldn't tap it. Not with any normal metal. Kde se nachází? Nebo jaká zbraň by mohla účinkovat? Eldergleam is older than metal, from a time before men or elves. To even affect it, you have to tap into the old magic. You'll have to deal with the Hagravens. I've heard about the weapon they've made for sacrificing Spriggans. It's called Nettlebane. The hags terrify me, or I would have gone after it myself. Já se proto vypravím. Your spirit is strong. Kinnereth's winds will guide your path. It's held in a Hagraven nest called Orphan Rock. Výborně, to teďkon asi moc nedáme v tomhletom stavu. Ale... můžeme... zkusit ten větrný žleb přece jenom. A... tam si připravíme cestičku pro... pro to přesvědčování. Ne, teď tam budu prvně. Uděláme tam jeden úkol a pak zkusíme to kradení, to kapsářství. Vzhledem k tomu, že je tma, tak nejdřív bychom asi zkusili to vybírání kapes. Já totiž nechci moc saveovat, loadovat, protože když jsem to zkoušel, tak ona ta bezdomovkyně, která to učí, ona není na tom vůbec zlé, na tom kapsářství. A navíc my neumíme... eat our food, you pollute our city with your stink, and you refuse to help the Stormcloaks. But we haven't taken a side because it's not our fight. Ona by měla být tady u tohohle toho ohně, jenže na tomhle levelu už bude pravděpodobně tady v uličce u té mrtvé holky. A ne, mrtvá holka se ještě nestala, to se teprve stane, až sem přijdem po druhý. Dobře, takže v tom případě bude u hospody. Teďkon. A nebo u paláce. Tam se taky bude ohřejvat u ohníčku. Není tady? Není, taky musíme najít. Každopádně, pane, chybí vám šípy. Jo. A ty šípy vám nechybějí? Ne? Jak to, že má... Jo, počkej, ty můžeš mít Talosu Family vlastně. Já vím, rituál znám. Ale já potřebuju... Kde seš, holka? Jak ty se nehřeješ u ohně? Tak musíme počkat. Není tu? Není tamhle? Promiňte, nemáte šíp? Holka, kde seš? Sakra, ale. Kdo tady utíká? Ona bude vevnitř? To mi neříkej. Většinou bývá venku. How can Elda hate the Dark Elves when she knows so little about them? Není tady. Já stejně bych potřeboval pak jakoby se jí koupit pokoj a... Už je tady, výborně. Uložíme si to.
walk around a gray quarter net. Následně. Máme, jak se na tom, odpočatost. Nejsme odpočatý vůbec, takže chci pokoj. Dobrý, je to tenhle dole. Tak, cítíš se odpočatě a je to dobrý odpočinek, to je dobře. No a teďkon. Ona je zase v háji. Kurník, kam zase šla? Když už tě chytnu, holka, ty varo, tak mi zase zmizíš. Já nevím, kde bývá jinde. Ona bývá právě tady. A nevím, kde jinde. Nevím, kde spí. No nic, tak to zkusíme. Dokud mám pronátou postel. Zkusíme 20 hodin spát. Nebo takhle 22. To by měla být zase noc a ona by měla být tady. A není. A už jde. Pojď se hřát. Jo, já ti dám takových drobných. Jo. Výborně. Tak. Potřebuju. Vybírat kapsy. Tak a my to budeme dělat takhle po jednom. Protože čím víc jí dáte peněz, tím horší je to ukrást. Vidíš, radši se to ukládat, protože ona potom už to není takový. Jo, vždycky to bude něco stát. Zářství potřebu napadé, ať potom máme. Jo, 46 a problém. Ona když se otočí zády a nikdo mě neuvidí, tak se mi zvedne šance. 71, ale taky to není úplně 100%, že jo? To je právě ono, že jsem tady nechtěl jakoby tolik loadovat, no. Ale když už teda jsme v tom... Tak. Kapsářství na má... No a jsme o level navíc dokonce. Takže, já si dám... Noční zloděj. Obratný prsty a pak můžeme dát tu kapsu. Tak, uložíme si to a nauč mě ještě. A ona má 1000, protože jsem jí to předtím neukradl. Do prčic. Tohle je špatný, protože... Jo, teď konce tady budeme dlouho crcat, než jí ukradnu tu 1000. Dobrý. Já jsem si to uložil naštěstí. Naštěstí dobře. Jo, tohle přežijeme ještě 5 levelů a to pak se na to vykašlu, protože tohle není úplně to, jak bych to chtěl dělat. Ale je to jedna z možností. Zase jsem si to neuložil. Jenže 1600 z ní teďko nedostanu, to prostě není možný. Tak, 500 padé. Tak, už máme 54 a teď to začne být právě dražší.
Ona má toho moc. Já jí to neukradnu. A já už jsem přišel o ty prachy. Dobrý, ten reminder. Dobrý. To jsem podělal, protože já to z ní nedostanu. To znamená, že to kapsovářství, na to se teďkom vykašlem. Jo, já si, ono, ale já když odejdu, tak já to z ní už prostě nedostanu. Jo, to prostě nejde. Ani když budu takhle za ní, tak ona ty prachy, jakmile odejdu a přijdu zpátky, nebudu mít. Zkusíme to, jo, ale myslím, že to neklapne. Já jich potřeboval totiž ten level aspoň udat. Tak, tady potřebuju sem. Nepleť se do toho, nepotřebuji, abys mluv... No, on tam není zrovna. Já když si to loadnu, když jsem vylez z té krčmy, tak... No prostě... Přijdu o 1600 teďkom, protože jsem jí to prostě jednoduše dal. Ale to nevadí, prachy jako bych nemusel řešit, protože... Ona teďkon má přespadé a to už všechno je drahý. To je právě ono. A ona už prachy... Ještě je furt má. Máme ještě dlouho. Odpočinek. Ještě 8 hodin. Mám nějaký posílení kapsářství? Už asi ne, viď? Skvělá střela, smlouvání, síla. 0%. Já to z ní prostě nedostanu. Buď. Hele, já si to uložím. Zkusíme jakoby, jakoby promarnit to kapsářství. Vybírání zlaťáku je lepší. Já bych promarnil... Jo, tak to asi tak uděláme, když už to vyšlo. Jo, a... kašlem na ní. Jo, teďkon kapsářství máme přes 50, prachy se kradou líp. A... já jsem ho promeškal jeden... ten... to učení. Jo, to jsem ochotnej podstoupit. A teďkon, jo, my už máme 45. Teďkon, tady budeme pokračovat příště. Příště si zajistíme, vylepšíme smlouvání. Takže já vám pro dnešek díky za zhlídnutí, začali jsme tak nějak jakoby vším možným a nemožným a my se uvidíme zase příště. Takže já vám díky za zhlídnutí. Ne, v pohodě, běžte ode mě. Takže čus bus a čágo bágo příštích videí.